Pátek 5. února byl slavnostně otevřen zrekonstruovaný Bakešův pavilon, který je součástí Masarykova onkologického ústavu. Pásku přestřihl současný ředitel Marek Svoboda, emeritní ředitel Jan Žaloudík a ministr zdravotnictví Jan Blatný. Myslím si, že je to jakési ocenění toho všeho, co se tady podařilo. Já sám si jako student pamatuju ještě Bakešův pavilon v té původnější podobě, a ten rozdíl, když jsem měl možnost se tam dnes projít, ta změna je závratná. A nepomohlo to jenom pavilonu samotnému. Pomohlo to a hlavně to pomůže lidem, pomůže to pacientům, o které tady tradičně je a určitě v budoucnu i bude dobře postaráno. Stavební úpravy trvaly více než 2 roky, stály 431 milionů korun a výsledkem jsou 2 lůžková oddělení, nové ambulance i navýšení počtu operačních sálů. Nově má tak Masarykův onkologický ústav celkem 6 operačních sálů a řadí se k předním chirurgickým pracovištím v České republice s onkologickou specializací. Ta rekonstrukce byla zaprvé provozně nutná, že po 100 letech a přitom rozvoji technologií už to nebylo možné, jak to udržovat. Za druhé byla správně odpovědná, protože jsme 2005 převzali ten objekt od kraje, tak z krajské gestce, tak jsme věděli a zavázali jsme se, že to uděláme. No a potom je to srdeční věc taky trošku, protože tady začínal Bakeš, začínal tady ta myšlenka Masarykova onkologického ústavu, činí to tady z Mendláku, dole je to hezky vidět a chtěli jsme, aby to bylo taky pohledné, nejenom účelné. Myslím si, že se to podařilo absolutně, protože už jenom z toho, že za 2 roky de facto se to kompletně podařilo ten objekt překopat. V přízemí zrekonstruovaného pavilonu se nachází 8 chirurgických, gynekologických a anesteziologických vyšetřoven, včetně zákrokového sálu. Opatro níže jsou vybudovány 2 nové operační sály a důležité technické zázemí budovy. 2 nadzemní patra jsou věnována lůžkovým oddělením s celkovou kapacitou 52 lůžek. Půdní vestavba patří kancelářím a pracovnám lékařů. V okolí budovy došlo k navýšení parkování o 28 míst. Určitě se to povedlo, máme z toho obrovskou radost. Ta budova je pro nás srdeční záležitost. Začínal tam jeden z našich zakladatelů, pan docent Bakeš. Když jsme to získali, tak to skutečně nebylo v dobrém stavu a proto jsme velice rádi, že ta rekonstrukce se povedla, že bude sloužit pacientům celé aglomerace Jihomoravského kraje a Brna, ale i dalším, o které se staráme. Personál je nadšený. Co se týká pacientů na lůžkové části, tak jsou rovněž rádi. Připomeňme, že historická část objektu Bakešova pavilonu byla postavena koncem 19. století. V roce 1914 byla uskutečněna dostavba a v 70. letech 20. století bylo vybudováno nové křídlo. Po více než 100 letech provozování byla celková rekonstrukce nezbytná. Zařízení slouží pouze onkologickým pacientům od roku 1935. Nové prostory budou kompletně uvedeny do provozu do konce února.